Zdravím všechny a dneska budeme reagovat, jak to vidíte, na Michala TV. Co vám jenom k tomu řeknu, je to dobrý parkourista, nebudeme to kecat, jdeme dál. Tak. Jdeme točit. Trošku je to rozmazané. Jo, mimochodem vám jsem neřekl, že budu na něho reagovat. Kdo to je? Je to Sechy? Nebudeme to přetahovat. Tak jo, hele, parkour versus Mentos. Pustím vám tak 1 minutovku nebo 2 minuty. Čau lidi, vítám vás u Šovra a dnes to bude parkour, ale nebude to obyčejný parkour, bude to Coca-Cola, Pepsi a Mentos Challenge. Spočívá to v tom, že parkourista si vezme, já nebo Lukáš si vezme Coca-Colu nebo Pepsi do pusy a Mentosky. A spočívá to v tom, že musíme skočit nějaký trik a nesmí nám to prostě vylítnout prostě z pusy. To mám asi vylítlo, ne? Jdeme si dát kamenušky. Oka. Jdem na to. Fire. Ok, dobrá chyba. Jo, dobře vy. Jdeme dál. Co tu dáme? Horse Challenge. Michal versus Lukáš. OK.
Prý ty vole. Pardon? Čus lidí, vítáme vás u dalšího videa. A dnes to bude Horsey Challenge. A bude to dneska Lukášem. A bude... To si ještě vymyslíme. A ještě tohle. Spadla kamera. Spadlo to. A my to asi nebudeme dál pokecávat. A jdeme na to. Lidi, teď si dáme... Tak ale dělejte. Dáme nůžky. Papír teď. A zadává Lukáš. Takže zadává Lukáš. A něco na rozcvičku, jo? Dělej. To jsou vaše brata? Nebo No, sousedové? na straně. No, dělej. Hola hop. Asi nahoře. Já taky. O co se spíchnu? Že jsi zadal lepší, tak ti zadám tohle, ne? Co to bylo? Ale tohle. Lepší takový trhy. Jdeme dál. Už tady zbývají jenom 2 poslední videa, jo? Takže 2 minuty. Kolik? No, 2 minuty na tohleto a... No. Jo, dobrý, 2 minuty na tohleto a 2 minuty na tamto, jo. To vím, to je to obchodné. Kam to letělo? Dobrá píseň. Hezky boty. Tak jo. No tak jdeme dál. Co jsme tu ještě neměli? Moment, to byl ten file. Jo, dobrý, to je tohleto. Still just taking it one day at a time. Still don't know what I'm trying to find. Really I don't mind, cause I'll be fine. Yeah, I'll be fine. Yeah. No longer focused on yesterday. And I don't care, the rest will say. Whatever they want, what's left to say. Pokud budu mít čas, tak bych mohl natočit nějaký vlog. All the pain today, me, man. What I'm trying to say, believe in. I can find a way. Hey. And I'm dreaming, no need to show me how the reason. You can't slow me down, season the moment only now. Yeah, so we gon' be. Klouže. No každé je seno kloušené. Ty vole. Dobrý. Takže dobrá, Michale. Dobrý videa teda. Jsou tady ještě? Ježiš, oni jsou ještě tady. A toho necháme na příště. Takže nezapomeňte na like, odběr a komentář. Takže čus.